Dobrý den, moje jméno je Josef Ších. Jmenuji se Filip Kovář, mi 23 let. Ve volném čase já hraju tenis asi tak dvakrát týdně a jednou ročně pořádáme turnaj. No tak mám rád sport, tenis, jdu si třeba zapinkat s nějakým kamarádem. Bydlím sám. Teďka bydlím na Vinohradech, v bytě ve spolubydlení. Bylo by někdy potřeba, anebo bych potřeboval mít někoho z přáteleného. Upřímně, bydlet se třema kamarádama, je tam docela dost lidí v tom bytě. 60% mého příjmu, důchodu, musím použít na bydlení. Někdy si připadám skoro, jak kdybych bydlel na koleji, akorát, že za to platím prostě dvojnásobek. Sdílet bydlení se seniorem je to trošku takový netradiční nápad. A když by mi to nikdo nenabídnul, tak by mě to samotného vlastně ani nenapadlo. Samozřejmě bych musel toho studenta poznat. A nepřijde mi to špatný, takže určitě bych nad tím uvažoval, když by se ta možnost naskytla. Ahoj, já jsem Honza. Ahoj, já jsem Tomáš a jsme zakladatelé projektu Senior a student. Cílem našeho projektu je propojit studenty, kteří aktuálně hledají bydlení v univerzitních městech, se seniory, kteří mají volné pokoje ve své domácnosti k pronájmu. Věříme, že vícegenerační spolubydlení dokáže na pomoci vyřešit problematiku bydlení ve větších městech a také dokáže zlepšit kvalitu životů seniorů a studentů.